Vaše firma se zabývá věrnostními programy. Jak je to v současnosti na trhu? Jak na to Češi slyší? Češi reagují na věrnostní programy velmi pozitivně, a to zejména na ty, které jim dávají větší přidanou hodnotu, protože musíme rozlišovat, ne každý chápe věrnostní program stejně. Jsou věrnostní programy, které se jenom tak tváří a vydávají nějakou přidanou hodnotu za přidanou hodnotu, ale ve skutečnosti stále ten zákazník musí utratit spoustu peněz na to, aby na to dosáhnul. Pak je druhá kategorie programů, které nabízí odměny zdarma a na ty reagují zákazníci fantasticky. Kdyby se to mělo srovnat třeba i se zahraničím, jsme v tomhle něčím výjimeční? Já bych řekl, že výjimeční nejsme, je to o nějaké základní psychologii toho nakupujícího a kdo mu dá nějakou větší přidanou hodnotu a motivuje ho k tomu, aby utrácel v tom konkrétním řetězci, tak tam bude ten zákazník ty peníze utrácet. Nevidíme žádný rozdíl mezi tím, kdyby to bylo, nebo když to je v Rakousku, v Německu, v Itálii, na Novém Zélandu. Češi schovají stejně a mají rádi odměny zdarma. O co je největší zájem, nebo na jakou kategorii je nejlépe zacílit ty odměny? Určitě jsou to rodiny s dětmi. Víme asi všichni, jak fungují dobře děti a jsou strašně neodbytné, takže vlastně nakonec ty rodiče přinutí to chování opravdu změnit a přijít i do řetězce, kde třeba běžně nenakupují, a ty svoje útraty zvýšit a změnit to své spotřební chování. V těch trendech lze vypozorovat takové nějaké, řekněme, dlouhodobější úkazy. To znamená, před 5 lety tady nebyl žádný program zaměřený na děti a všechny byly, řekněme, o potřebách pro domácnost, ručníky, nádobí, talíře, skleničky. Dnes je ten trend otočený na druhou stranu a vévodí nebo dominují tomu trhu dětské programy zaměřené na malé děti nebo na děti obecně, kolekce plyšáků, kolekce samolepek, kolekce hracích karet a podobně. Záleží také na sortimentu toho obchodu, asi jinak to bude třeba potraviny, drogérie, tam předpokládám, to bude cílit spíš na tu ženu, která nakupuje. Máte naprostou pravdu, řešíme to velmi, velmi často, že například v čerpacích stanicích, kde je převaha mužů, tak se samozřejmě nemají šanci uchytit některé odměny, které naopak v supermarketech, kdy hospodinky rozhodují o tom nákupu, tak tam jsou pro ně mnohem, mnohem relevantnější, takže k tomu přikládáme velký význam. Jak na to reagují obchodníci? Zvykli si takové programy nabízet, mají o to zájem, a z vašeho pohledu, o kolik třeba jim to může zvýšit prodeje? Jak se to projevuje potom v tom, co každého zajímá, tedy na zisku? To je dobrá otázka. Obchodníci si na to, myslím, velmi, velmi dobře zvykli, protože jim to přináší opravdu markantní zvýšení prodeje. Všeobecně můžeme říct, že se to pohybuje někde mezi 3 až 5% na našem trhu, ale byly i případy, kdy to bylo mnohem víc. Může to fungovat i jako, řekněme, taková nějaká záchranná brzda, když ten řetězec klesá jímu prodeje, tak přece jenom se to projeví na tom, že se ty čísla vytáhnou nahoru. Máte nějaký osobní tip třeba na nějaký hit příštího roku? Říkala jste, že to byl odklon od, řekněme, domácích spotřebičů věcí do domácnosti, teď spíš děti, tak co to bude dál? Já si myslím, že ten trend těch dětských programů tady zůstane, ale bude asi víc vybalancovaný ještě i s těmi praktičtějšími odměnami, které samozřejmě taky jde udělat emocionálně, ale je jich tady, řekněme, v tuhle chvíli nedostatek, takže asi přijdou víc, ale v těch dětských programech bych řekl, že asi tím hitem příští rok, jestli budeme mluvit o roce 2016, tak klidně může být další díl Šmoulů, další díl Doby ledové, bude nový film z Angry Birds, první, který je očekáván s velkým napětím. Takže to jsou možná moje tipy pro tento rok. Pak určitě Star Wars, to je evergreen, který určitě si najde spoustu zájemců.